Ahoj děti, na straně 12 jsme se již propočítali ke třetímu cvičení. Krátké zadání, ano, čtete správně, počítej. Jo, příklady na sčítání desítek do stovky. To byste měli umět, tak se nejdříve na to připravíme. Pexaso, jsem jeden hráč, tak 30 plus 30, kde je výsledek a kolik to hlavně je? 60, děkuji. Jo, a já to můžu hrát i v obráceně. 70. Který příklad má výsledek 70? Hledejte. Tady hnedka 40 plus 30. Tak jedeme dál. 40 plus 40. Ukažte mi výsledek. Kdo mi pomůže? Až tady dole 80. 20 plus 20. 40. 10 plus 10, hnedka vedle 20. A jaký příklad má výsledek 100? Mm -hmm. 80 plus 20. Co vychází? 90, 40 plus 50. No a tohle to je jasný. Výborně. Tak, zavřeme. No a vy se pustíte... Do výpočtu. Přerušte video. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak, to šlo rychle. Řešení. První sloupeček. Kontrolujte si. 30 plus 20 rovná se 50. 60 plus 30 rovná se 90. 10 plus 20 rovná se 30, 70 plus 10 rovná se 80. Máte? Tak, druhý sloupeček. Budu říkat už jenom výsledky, ano, pro, aby to šlo rychleji. 70, 90, 60, 100. Třetí sloupeček. Diktujte. 80, ano, 70, ano, 100, 80, výborně, a teďka ještě mi to nediktujte vy. 90, 70, ze svého sešitu neode mě. 40, 100, výborně, tak to máme stejně. No, já si myslím, že jste se to naučili pěkně. No a v dalším cvičení to možná použijete ve slovní úloze.